Vítejte u sledování Sparta TV, teď je čas, abychom si ještě jednou připomněli rozlučku Tomáše Rosického, která nalákala na stadion na Letné plný dům. Přišlo takřka 19 000 fanoušků, kteří se chtěli rozloučit možná s největší novodobou legendou Sparty Tomášem Rosickým. Tohle je nástup zápasu, který se poměrně spozdil, protože na Letné se strhla průtrž mračen, možná dva měsíce v Praze nepršelo a zrovna ve chvíli, kdy se chtěl Tomáš Rosický začít loučit, tak to přišlo, ale nic se nedělo, protože fanoušci byli dokázali počkat prakticky celou hodinu a tak zápas, který byl naplánovaný od 17 hodin, začal v 18 hodin. Lehce se tady musel upravit i formát zápasu, protože se nehrálo dvakrát 35 minut, tak jak bylo původně v plánu, ale pouze dvakrát 30 minut a přestávka se zkrátila na 10 minut, ale pro tyhle borce, pro tyto žádný velký problém nebyl. Sledujete teď světový tým, který je složený z fotbalistů, kteří jsou povětšinou stále ještě aktivní, to už tedy neplatí o Jenci Lehmanovi. No a na druhé straně v českém týmu, tam to bylo zase naopak, zatímco gólman Petr Čech, ten stále aktivní je, tak většina zbytku týmu už fotbal hraje maximálně rekreačně, anebo se mu věnuje v jiných pozicích, jako třeba Miroslav Baranek, kterého jste tam viděli v tomhle záběru, který je vedoucím mužstva právě na Spartě. No a tohle je třeba Karel Poborský, který momentálně pracuje na fotbalové asociaci a věnuje se mladým fotbalovým talentům. Viděli jste tváře fotbalistů, jedna slavnější než druhá, Matěje Flaminy, Cesc Fabregas, i ti přijali pozvání Tomáše Rosického, aby se s ním rozloučili v tomhle jeho posledním utkání. No a právě Tomáš Rosický byl jediným fotbalistou, který do téhle chvíle chyběl na trávníku, protože Tomáš Rosický si zasloužil svůj vlastní příchod a hned na úvod si zasloužil také hromový potlesk celého letenského stadionu. Tohle je ono, nástup Tomáše Rosického k jeho poslednímu zápasu v kariéře a k jeho poslednímu utkání na hřišti Sparty. K tomuhle zápasu si pozval fotbalisty, se kterými hrával v reprezentačním týmu, ale třeba také v Borussii Dortmund. Viděli jste tam Brazilce Evertona, přijel třeba také Dede, ta slavná jména, která pamatujeme ještě z dob, kdy jsme sledovali právě sestřihy gólů Tomáše Rosického z Borussie Dortmund. No a když tyhle slavnostní okamžiky skončily, tak už se mohlo jít na věc. Tradiční podávání rukou Tomáš Rosický tedy první poločas začal v bílém dresu, to znamená v dresu World týmu se svými možná o něco slavnějšími spoluhráči než těmi, kteří nastoupili v červených dresech, ale třeba Jan Koller, který hrál od začátku za český tým, to je, troufnu si říct, ikona celého evropského fotbalu, nejenom toho českého. A počkejte si, protože právě výkon Jana Kollera byl v prvním poločase možná tím nejzajímavějším. Zápas začal tedy s hodinovým zpožděním oproti očekávání. Na chvíli přestalo pršet a tak se mohlo začít hrát, ale prakticky v zápětí se prška zase spustila. Tohle je první zajímavý moment zápasu, kdy si Jens Lehmann se svými spoluhráči trochu pohrál s Janem Kollerem a vyšlo jim to, i když to bylo hodně riskantní. Teď znovu Lehmann u balónu, jeho rozehrávka ale vůbec nebyla povedená. Jan Koller to zkouší z první a touhle ranou jenom těsně přehodil celou branku, zkoušel to technicky a Jens Lehmann by určitě nebyl u balónu včas. Jan Koller ukazuje, že už možná není jenom tím hlavičkářem a zakončovatelem z blízké vzdálenosti, jak jsme byli zvyklí v dobách jeho aktivní kariéry. Zdá se, že si do svého rejstříku přibral i zakončení ze střední vzdálenosti. Další česká šance a znovu je to Jan Koller, znovu pálí spoza vápna. Tentokrát to byla skákavá střela, která těsně minula pravou tyč branky, kterou hájí v prvním poločase Jens Lehmann. Ještě jednou si to pojďme prohlédnout. Karel Poborský byl hodně aktivní na pravé straně, tam vůbec nezvládali hosté nebo spíš světový tým bránit Karla Poborského a Jan Koller z toho málem mohl těžit. Tohle je další příležitost českého týmu. Centr, který míří na hlavu Jana Kollera, třetí příležitost českého dlouhána v zápase, znamená vedení Czech týmu 1-0. Tohle byla už typická situace pro Jana Kollera, tak jak si ho pamatujeme. A vidíte i Tomáše Rosického, který slaví vlastně se svými protihráči. Je to obrázek hodně nezvyklý ve fotbale, ale samozřejmě, že v těchto exibičních utkáních se hraje hlavně pro radost a pro radost fanoušků na tribunách, kterou jim teď obstaral Jan Koller. Typické zakončení, lehce pokrčená kolena, tak aby se dostal k balónu a
míč uklizený přesně k tyči. Tady Jens Lehmann neměl nárok, jenom se tak otočil jako kohout někde na kostele ve velkém větru a podíval se, jak balon skončil v jeho síti. A to nebylo zdaleka všechno, co Jan Koller v tomhle zápase předvedl, však se ještě dočkáte, ale teď šance také na druhé straně, tohle je Everton. Nachází Gaela Clichyho, Petr Čech ale bude u balonu včas a dokázal tuhle první šanci nebo první náznak šance světového týmu zlikvidovat. Vidíte, že Petr Čech byl zmoklý, no jako zmoklá slepice, i když nehraje za Tottenham, ale za Arsenal, tak dokázal tuhle situaci ustát a zlikvidovat první šanci, kterou si hráči světového výběru přichystali. Tohle je velká chyba, kterou připravil šanci pro Evertona Milan Fukal, no a Everton dokázal tuhle situaci využít na maximum. První velká chyba v české obraně, vidíte, že to tam Milan Fukal nenese úplně snadno, i když je to jenom exibiční utkání, tak takováhle laciná chyba určitě mrzí i v tomhle duelu. No a Everton to vyřešil fantasticky, ani Tomáš Sivok asi nemá úplně čisté svědomí z téhle přihrávky, která přeci jenom byla trochu do špeku. Ale všechno se to ještě dalo vyřešit, kdyby Milan Fukal řešil tu situaci o něco lépe. Everton to pak kopl fantasticky. Petr Čech neměl nárok, takže 1-1. První poločas nabídl opravdu atraktivní fotbal. Sice na jedné straně většina fotbalistů už není aktivní, ale na tom, jak se na hřišti hrálo, v jakém tempu se běhalo a jaké zakončení bylo k vidění, to příliš znát nebylo. A tohle je druhá branka českého týmu. Opět jí dává Jan Koller, který dostal přihrávku od Karla Poborského a pak zakončil způsobem, který měl doteďka patentovaný právě Karel Poborský z Eura v roce 96. Vidíte ho, jak se usmíval, jako by ani nevěřil, na co si to Jan Koller troufl, a celá vyprodaná Letná tleskala v tenhle okamžik ne Tomáši Rosickému, ale právě Janu Kollerovi, který se připomněl a ukázal, že je to pořád kanonýr par excellence a že by se možná občas hodil právě i v útoku letenského týmu, klidně i dnes. Karel Poborský to vyřešil fantasticky, no a ještě lépe Jan Koller. Takže 2-1 pro český tým a právě výsledkem 2-1 skončil i první poločas. Jan Koller byl hlavní postavou tohoto zápasu v prvních 30 minutách. Jens Lehmann se sice snažil, ale prakticky všechny šance, které mířily na jeho branku, tak skončily gólem. Takže zatím nepředvedl fanouškům nic ze svého velkého umění. Do druhého poločasu nastoupil Tomáš Rosický, jak vidíte, v červeném dresu. To znamená, že Czech tým, který vedl po půli 2-1, dostal ještě výraznou posilu. I nástup do druhé půle byl ve slavnostním duchu. Tomáš Rosický znovu slyšel potlesk vyprodaných tribun a pogratuloval a poděkoval mu také předseda představenstva pražské Sparty, pan Daniel Křetinský. No a když tyhle slávy skončily, tak se mohlo jít zase hrát. V úvodu druhého poločasu byl aktivnější světový výběr. Tohle je Robin van Persie, který si také udělal čas, přijel na tuhle rozlučku a teď se zapsal také mezi střelce. Trochu zklamání pro Jaromíra Blažka, který inkasoval velmi rychle na startu druhého poločasu po té, co v brance nahradil Petra Čecha o přestávce, mu teď nedal příliš šancí Robin van Persie, však uvidíte sami z opakovaného záběru. Ta rána možná trochu zaplavala před Jaromírem Blažkem. Van Persie napřáhl levačkou. Tady si fantasticky dokázal udělat prostor, míč ještě lehce skočil, ale to bylo jedno, i kdyby se neodrážel od země, tak by ho Jaromír Blažek neměl, bylo to kopnuté parádně, míč se trošku zatočil a Jaromír Blažek se mohl jenom podívat, kdeže balon skončí. Jenomže ani tenhle stav nevydržel příliš dlouho, protože po tomhle lobíku se dostal do samostatného úniku Tomáš Rosický, už se zdálo, že dá jasný gol, jenomže zezadu ho sejmul Cesc Fabregas. V jiném zápase, ve vážně braném zápase, by tohle vzbudilo obrovské emoce, byla by z toho červená karta a kdo ví, co ještě dalšího. Jenomže tady se hrálo pro radost, takže Tomáš Rosický se jenom zasmál a už se těšil na to, že si kopne pokutový kop a poprvé v tomhle zápase se zapíše do střelecké listiny. Balón si sám Rosický přichystal, teď se rozběhl k tomu, aby dal gól, jenomže Jens Lehmann to není gólman, který by vám nechal skórovat jen tak pro radost, rozhodně nebral na vědomí, že jde o exibiční utkání, ránu chytil, jenomže sudí Martin Atkinson ukazoval, že se bude muset opakovat penalta, protože Lehmann nestál na své brankové čáře v době, kdy se Tomáš Rosický dotkl balónu, tím pádem šance na reparát pro malého Mozarta.
Sice se zdálo, že Lehmann byl postavený dobře i při té první penaltě, ale v tomhle zápase prostě Tomáš Rosický musí dát gól. Kdyby můj Lehmann chytil po druhé, tak by nejspíš Rosický šel kopat po třetí, ale to nebylo potřeba, protože druhá penalta znamenala gól a také vedení českého týmu 3-2. A vidíte, že se radovali v hloučku bílí, červení, bylo to prostě úplně jedno. Moment, na který všichni v tomhle zápase čekali, Tomáš Rosický se poprvé zapsal mezi střelce a dostal se i na ramena všech ostatních spoluhráčů a protihráčů. Tohle byla velká chvíle na Letné, všichni fanoušci si užívali ten moment, kdy viděli možná naposledy skórovat Tomáše Rosického na stadionu pražské Sparty. Teď Rosický v roli přihrávajícího hráče připravil to fantasticky Štěpánu Vachouškovi a ten svou levačkou po čtvrté rozesmutnil Jense Lehmanna. Štěpán Vachoušek patří k těm, kteří ještě nedávno hráli ligu, má poměrně čerstvé zkušenosti, protože ještě v minulé sezóně, tedy ne v té, která právě skončila, ale v té přední, válel v dresu Teplic a teď ukázal, že jeho levá noha by klidně mohla být lehce ze zlata, protože překonal Jense Lehmanna, který dělal, co mohl, ale ani to nestačilo. No a Tomáš Rosický samozřejmě zaslouží absolutorium za tuhle přihrávku, která udělala ne půlku, ale možná tři čtvrtiny této branky, kterou dal Štěpán Vachoušek. Český tým tedy vedl 4-2, ani to ale nebylo všechno, co si připravili hráči v červených dresech pro fanoušky na Letné. Ještě měli obrovskou chuť přidávat další góly a ukázat, že i když do tohohle zápasu šli asi jako outsideri, tak chtěli dokázat, že světový tým dokážou porazit a možná mu uštědřit i drobný debakl. Karel Poborský se hnal po pravé lajně, pak to připravil Tomáši Rosickému, ale znovu se potvrdilo, že Jens Lehmann prostě není nějaký pouťový brankář. On potřebuje dokazovat své umění i v takovýchto zápasech, i ve chvíli, kdy o nic nejde a kdy vlastně možná trošku sebral radost Tomáši Rosickému, ale vytáhl se fantastickým zákrokem. No a na poslední minutu přišli na hřiště další tři rosičtí. Tomášův otec, bratr a také Tomáš Rosický junior, malý syn naší fotbalové legendy a právě on byl nakonec tím, kdo se zapsal jako poslední střelec tohoto zápasu. Nezvládl to tedy úplně sám, bylo to s výraznou pomocí svého táty, však se podívejte sami. Poslední minuta utkání Tomáš Rosický chtěl sprintovat s balonem dopředu, ale pak se vrátil pro synka, sprintoval i s ním v náručí. A bylo jasné, co se chystá a kdo má být tím posledním, kdo dá gol. Ještě poslední klička v kariéře Tomáše Rosického. No a vidíte, že bránění hráčů v bílých bylo samozřejmě hodně laxní a Tomáš Rosický junior je tím posledním, kdo se dotkne balónu při téhle rozlučce a zapíše se mezi střelce tohoto utkání Jens Lehmann a teď už tátova náruč. Český tým tedy dokázal porazit světový výběr 5-2, ale to je asi to poslední, o co v tomhle zápase šlo. Utkání nabídlo fantastickou podívanou, krásné góly, občas i hodně vyšperkované sportovní výkony, třeba v podání Jense Lehmanna nebo Jana Kollera. Ti všichni ukázali, že kdyby si dnes stoupili na trávník soutěžního utkání, tak by možná ještě soupeři měli velké problémy si s nimi poradit. V závěru utkání pak Tomáš Rosický skončil v náručí všech svých bývalých spoluhráčů. Také poděkoval všem fanouškům, kteří přišli na tenhle zápas. Svěřil se, že to byl opravdu velký zážitek pro něj i pro všechny, kteří byli přítomni tomuto utkání. No a my jako Sparta si určitě budeme vždycky pamatovat jméno Tomáše Rosického, který je a navždycky zůstane legendou našeho klubu.